Stejně tady jako nemůžu nic dělat. Máme sekat vysokou trávu, podobně jako rotační sekačka, ale... Because we have the Tier 4 engine, we're going to produce one with a smaller engine for the... Takže budeme mít z důvodu právě toho Tier 4, která se verzi, která bude mít... mu to začne houkat. Jsou ty diskový pískovače, které nám umožňují teda má průvod. Jinak i tady na konopišti vlastně můžeme vyskoušet jeden pás, který počasí. To se nám opravdu nedařilo, jak se to povedlo. S panem Michalem Fojcem jsme se sešli na konopišti, kde probíhá školení Greenkeeperů a seznámování s novými technologiemi. Pane prezidente, co jste tady na konopišti viděl nového? Tak je zde mnoho nových technologií, které vesměs se srovnávají s celoevropským trendem environmentálního přístupu k údržbě hřiště, to znamená nové postřikovače řízené GPS, navigací, které šetří použité materiály i energii. Další novinkou je zde vlastně výzkum v oblasti sekání a údržby greenů, aerifikace greenů. Dalšími novinkami jsou zde nové inovace v oblasti pískování a podobně. Já si myslím, že tyto akce, jako je tato například, patří k základním pilířům seminářů, které jsou pořádané partnerskými firmami a Českým svazem Greenkeeperů právě za účelem všeobecného vzdělávání Greenkeeperů v těchto důležitých otázkách. Máte představu, kolik Greenkeeperů, z kolika klubů se tady sešlo? Je zde mezi 140 a 150 Greenkeeperů, myslím si, že z většiny všech českých hřišť a i ze zahraničí jsou tady návštěvníci i ze Slovenska a samozřejmě také velice významní a zajímaví lektoři, kteří nám přednáší. Pane prezidente, děkuji za krátký rozhovor a budu se těšit někdy na shledanou. Prosím.